Vize pro město. Měli jsme možnost zúčastnit se prezentace studentů Technické univerzity v Liberci, kteří zástupcům města i veřejnosti ukázali svou ročníkovou práci, jejíž tématem byla zástavba Mimoňského náměstí. Mladí lidé předvedli, že fantazii se meze nekladou. Částečně obnovili některé staré stavby a nakombinovali je s novými. To, jestli se některý z jejich nápadů v budoucnu stane skutečností, je otázkou. Studenti Technické univerzity Liberec přišli představit možnou budoucí vizi Mimoně. Já mám u mikrofonu pana Jaroslava Filka. Dobrý den. Dobrý den. Tak, protože oni jsou teďkon vedle nás v zasedací místnosti, tak o čem vlastně ta prezentace, protože diskuze to zřejmě není, o čem ta prezentace je? Ta prezentace se týká prací studentů, kdy nás oslovila škola Technická univerzita Liberec, Fakulta umění a architektury, že by ráda navázala spolupráci s tím, že studenti vždy zpracovávají na konci ročníku nebo na konci cyklu, zpracovávají nějakou ročníkovou práci a že by rádi, aby ta práce byla v reálném čase, v reálném městě. Oslovili nás jako město Mimoň, jestli bychom souhlasili s tím a dovolili jim prostě takovéto práce realizovat. Studenti, čtyři studenti, kteří to tady představují, tak jsou z různých ročníků, jeden už dokonce školu dokončil a tuto práci jak si začali zpracovávat v tom smyslu, aby centrum Mimoně se zase stalo trošku centrem, to znamená věnovali se náměstí a věnovali se starý zástavbě, tak aby Mimoň obnovila dřívější, tak trošku obnovila, řeknu, to dřívější centrum města, který bylo centrem nejenom bydlení, ale i obchodu a podobně. Čili zpracovávali takovou jakousi svoji vizi, jak na to oni nahlížejí a jak by to třeba možná mohlo vypadat jednou, nebo něco z toho jenom. Pro ně je to jakýsi druh prezentace své práce. Myslím si, že to pojali zajímavým způsobem, že tam zašli i hodně do historie, protože se tam věnovali místům, která ani někteří mimoňáci nepamatují, že kdysi tady existoval i mlýnský náhon, vlastně tady vytvořili ostrov. Je to zajímavé, práci si zhlédnout, bude k dispozici pak k vidění i ve vestibulu našeho úřadu, takže můžete kdykoliv model zhlédnout. Mimoň je na tohle poměrně vděčné město, protože v minulosti zde bylo napácháno na architektuře samotného města poměrně dost škod. Někteří už si ani nepamatují, ani z těch fotografií nejsou schopni si vybavit místa, kde stál třeba zámek nebo kde stála městská radnice. Takže ta flexibilita té fantazie je určitě obrovská. Je tam něco, co by se třeba do budoucna dalo použít, nebo co si třeba řekli buď vy, nebo zastupitelé města, wow, to jsme tady ještě neviděli, to nám teď ti studenti vymysleli nějaký zářný nápad? Je tam určitě spoustu zajímavých nápadů. Cílem bylo nejenom město jaksi trošku zkulturnit, ale i zpřístupnit pro turisty, to znamená studenti to pojali i tak, že v té starší zástavbě tam cíleně umístili objekty pro turisty, pro vodáky a podobně, včetně mlýnského náhonu, po kterém by mohli případně tou lodí přijet. Zabývali se i místem po bývalém zámku, což je trnem oku všech mimoňáků samozřejmě, protože to je prázdné místo, kterém je potřeba něco udělat. Umístili tam zvláštní budovu, samozřejmě je otázka nejenom toho, že mají takovouhle představu, ale toto území je památkově chráněným územím, takže to není tak jednoduché tam cokoliv postavit, nicméně i druhou stranu náměstí nějakým způsobem zkoušeli zmodelovat, takže určitě pro nás jako pro město je důležitý, aby takovéto plány, takovéto vize tady teď momentálně probíhaly, protože určitě si myslím, že z toho něco dobrého vzejde, nejenom z toho, co třeba teď představují študáci, ale možná i ty následní, kdy město má v plánu opravdu s tím náměstím něco udělat, minimálně s tou západní stranou, s tou východní stranou po bývalém zámku je to složitější, nicméně i tam máme nějaké představy, co s tím místem by se dalo udělat.
Tak a protože tam směrovat nechceme teď aktuálně, protože žádné konkrétní výstupy z toho neznáme, nevíme. Mimo se zastavovat asi někdy bude, ale zatím je to holá planina. Já se vrátím k tomu, co oni tady dělají, protože to je nějaká science fiction, nějaká vize. Viděl jste třeba i v minulosti, protože vím, že už takhle byl pojatý i zámecký park, ta realizace se potom nerealizovala asi z různých důvodů, protože ono často to je úplně na hranici jako lidského chápání, co by tam všechno mohlo být, ale liší se ti studenti nějak, vyvíjejí se někam i třeba takovým maličko normálnějším směrem, protože někdy to jsou vlastně takové věci, které ani nejsou použitelné pro nás, i když teď ten ostrov. Ne, problém je vždycky, že samozřejmě každý mladý člověk má nějaké představy a ta realita potom toho života je jiná. Vždycky to nakonec zůstane viset na penězích, samozřejmě, což je ta nejdůležitější věc, protože spoustu lidí by rádo něco udělalo, někde něco postavilo, ale vždycky je to otázka peněz. Samozřejmě, pokud se najdou třeba investoři nebo nějaké možnosti dotací, tak se to určitě budeme snažit využít, abychom nějaké takovéto věci mohli realizovat. Máme v plánu dokončit úpravy parku, ale zase nejsou to teda žádný velký vize, je to opravdu jenom taková ta realita, kdysi bylo počítáno s obnovou tůně a obnovou parku tam kolem starého objektu Bažantnice, tak to rozhodně chceme udělat, na to i dotační tituly nějaký jsou. Dokonce se zvažuje, že bychom zkusili postavit jednu lávku, která by spojovala krom poštovního mostu a zámeckého mostu park se starší zástavbou. No a co určitě chceme, tak je pěší chodník nebo i pro cyklisty chodník po druhé straně Ploučnice, který by vlastně umožňoval udělat jakýsi pěší okruh z mostu na most a přes park a zase zpátky do centra, do města. Pane Filku, o tuto besedu, kromě jiných aktivit, je poměrně velký zájem veřejnosti. Vy jste prezentovali program rozvoje města na období příštích 10 let. Co nám k tomu povíte? Tak naší snahou je opravdu vytvořit programový dokument, který by trošičku nasměroval vývoj v investicích, vývoj vůbec ve městě na delší dobu, než doposud se dělalo, to znamená vize je na 10 let. Tento dokument se připravuje a rádi bychom, aby vlastně mimoňská veřejnost nám v těchto věcech pomohla, protože je i samozřejmě v jejím zájmu, aby se tady udělali takové věci, které by měly smysl a které by oni sami chtěli. Proto se připravuje nejenom tento dokument, připravujeme i v rámci rozpočtu položku nebo takzvaný participativní rozpočet, co znamená účast veřejnosti na části rozpočtového plánu, tak aby oni si řekli, na co se ta dotyčná částka použije. Připravujeme různé dotazníky a různé ankety, tak aby mimoňská veřejnost nám odpověděla a témata, která bychom mohli pak použít, ať už do toho programového dokumentu nebo případně do toho participativního rozpočtu, a mohli jsme z toho vycházet pro další plánování. Už víte, jak bude vypadat praxe, protože Mimoň se teď poměrně hodně zmobilizovala. Zmobilizovala se, jak tedy fyzicky, vídáme hodně zástupců různých i facebookových skupin, tak samozřejmě na internetu. Takže jaká bude ta praxe? Kde ten dotazník bude? Bude to v papírové podobě nebo bude to v internetové podobě? Dotazníky už v současné době, některé dotazníky už byly zveřejněny, čili už teď se nám některé dotazníky vracejí. Další dotazníky dostanou mimoňáci při volbách do Evropského parlamentu, čili snažíme se to rozdělit mezi všechny lidi, aby se na ně dostalo. Je možnost samozřejmě i prostřednictvím webových stránek města, tak aby každý měl možnost svojí cestou, ať už písemnou formou nebo přes sociální sítě, aby nám své náměty posílal, případně ty vyplněné dotazníky, které budeme pak vyhodnocovat. Máme z toho docela radost, protože jsme si všimli, že velkým pozitivem je, že opravdu se nám teď mimoňská veřejnost docela dost věnuje a nápadů tady máme spoustu.